Tak teď vyzkoušíme, jak se nám auto chová, když máme zapnuty všechny systémy. Dokáže se otočit na místě krásně. Tak. A teď zkusíme pokus číslo 2, kdy vypneme ESP. Hezky nám to šlo na zadek, preferuje to zadek, což je u Mercedesu obrovská výhoda, že i na takovým malým place se dokáže otočit se zadním náhonem a vypneme si ESP. Krásně.